Takže ona se nám vypla kamera, což je fakt blbý. A jako fakt z ničeho nic asi vybitá ta baterka nebo tak, že jo. No a tak natačíme druhý díl. Určitě, protože ten je fakt dobrý. A stejně tamto video už bylo docela dlouhý. A takže, jak jste se dozvěděli v minulém díle, když tak to budete mít tam někde vpravo. Minulý díl, Tak jste zjistili, že jsme už udělali los. a já mám teda knížečku jako los, co A máš já ty? mám los od Mia a Vili. A z druhé strany to máš to stírací to černý. Já mám také všechno stírací to černý. A já už potřebuji jenom provázek. Máš provázek? Já mám žaluzie, tak... Jsou záclony. A jo, vlastně. Ale tak Já nevadí, mám ona má strašně... takovýhle záclony, a takže má trošku hodně provázku. A já Sedí. budu mít teda zavazovací los, protože ono se to docela hodně otevírá. A to by nebylo špatné. Já mám být fosfor, tak 7. Nemocný auto existuje? Už jo. Tak je to zdobení taky tu. Provázek. No Jako prostě ty provázky jsou záslony fakt prostě jsou super. fakt. Ona říkala Verča dřív, na co mi budou tyhle ty záclony, já je nechci. No a asi po několik dnech jsem se zeptala Verči, máš provázek? Tak na tohle jsou ty záclony. Jo, ale to jakože říkáte si, tak ty záslony jsou teda pěkně k ničemu. No. Jednou si říkáte, sakra, my jsme měli mít vlastně ten provázek. Co se dalo čekat? Nemáte provázek, nemáte peníze na to, abyste se ho někde koupili. Máš peníze a máš si ho kde koupit, ale v tuhle tu dobu večer ne. Asi jak tak. A třeba ho doma nemáš, tak. No. Prostě No. ho nechcete prostě sehánět. Schánět. No, takže prostě Super provázek záclony. zdarma. No, takže já už mám tady ten los. A Verča má fakt hezký los, protože je jedno, jakože jeden list, za to já mám hnusnou knížečku uvnitř. Jsou losy. Je to hezké. Mám to teda zavázaný. A jsou... Prostě shodneme se na tom, že to všechny obě dvě máme hezké. Děkuji. Tak ho vidíte, to černý je prostě ono. A to děrvátko jste mohli použít na tady Na to. ten tvar, jaký jste útvaru chtěli. A já teda na ty dírky. Takže jdeme na... Toto je fakt super, jako DIY. Je to fakt super na vánoční dáreček nebo přáníčko, že tam ještě napíšete hodně štěstí a hezké Vánoce, přeju babičce nebo Jo, a kdyby cokoliv. něco, tak jsme si vzali koskovat krychle vlastně. No. A fakt já tomu dávám 9 bodů z 10, protože to má třeba i nevýhodu, že třeba to nedrží u sebe, že to je hrozně lepivý, dlouho to schne, udělá to hrozný bordel, takže já tomu dávám 9 bodů z 10. A já tomu dávám 8 bodů z 10, protože když to seškrábáváte, tak se vám může stát, že vytrhnete ten papír. Taky no. Ne, je to na to. Tak dvoje. O. No, takže tak a... My vám ukážeme blízký záběry těchto těch losů a jdeme na to. Toto je teda verčí los. Takže my jsme vám teď asi dali přiblížené záběry těch dvou losů. Verča tady má jenom jeden los, já uvnitř mám Hodně losů. Jsem prostě vzala víc. dva. Čtyři losy, mám tam čtyři losy, ale myslím, že je to fakt super dárek, takže jdeme na další. Budeme teda potřebovat nějaký barevný papír, děrovátko, lepidlo,
nějaký ozdobičky, nůžky hlavně a hlavně CDčko, to jsme tam nedali, ale potřebujete určitě CDčko. Takže máme CDčko, fixu a papír, na to jsme se dělali, potřebujeme to čtyřikrát a každá jenom dva ty kruhy a vystříhneme to. Takže každá máme dvě barvy. Ona má červenou a žlutou, má červenou a zelenou. A ty dvě, vlastně obě dvě si přeložíme na půl. A já teda budu mít kombinaci nějakého ovoce, takže já si tam dodělám takovou dobrou věc. Bum. Takže máme dvě poloviny. A vlastně si do toho takhle strčíme, aby to bylo na roh. Takhle. Jako. A musí to být rovně. A vezmu si tušku. A obkreslím si to z jedné strany a pak už i z druhé strany. Takže to bude vypadat nějak tak. Tak. A potom si vezmeme teda lepidlo a ty dvě strany. Slepíme dohromady. Ne. Tam nanesíme prostě jenom lepidlo. Tak jdeme to. No a tak jak tam máme, tak nanesím to lepidlo, tak podle toho, jak jsme si to obkreslovali, tak to tam takhle přilepíme. Podle toho. Měl by vám zvýjít tohleto. Takhle. A takhle. A přilep to pořádně tady takhle. Tak. A teď si tady uděláme takhle 4 dírky do každý. Provázkama vždycky uděláme dvě takhle. Takhle odsuď, podsuď, podsuď, podsuď. Ramínka. Takže to asi bude vypadat jako asi nějaká vlastně taška, záložka nebo taška. Takže kabelky dopadly takto, že potom tam jenom fakt přivázáte jenom provázek. Já jsem udělala ten druhý moc malej, ale tak jako pořád je to kabelka uvnitř, která si můžeme dělat. Ty naše losy. Potom za ty provázky to vzít a dát to někomu jako dáreček a napsat tam třeba veselé Vánoce a všechno možné prostě pro mámu, pro babičku. Já tam třeba napíšu pro maminku. Tady asi ne. Že to je fakt dobrý. Terče tady bojuje s uzlama, protože se ještě nedávno naučila uzly, veď? Ne, už jsem je uměla. Neuměla. Jo. Takovýhle jsem uměla, když asi mým kaničky tady byla. Tady se rebyl. Už to tady mám. A konečné výsledky jsou... Ta-ta-da-da! Tam-ta-da-da! Tam-ta-da-da! Ta-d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 a! A veselé Vánoce vám přeje Mia a Veli. Ahoj. Čau.